Ty hodně. Tak, jsme tady. Krásný večer všem do skupiny Štíhla a Fit v každém věku. Já vás holky moc zdravím. Je 7:00 a já jsem tady připravená s mým hostem k rozhovoru, nebo k dalšímu ze série inspirativních hovorů, které už tady nějaký proběhly předtím. Tentokrát moje pozvání přijala Kamila Jiříková. Dobrý den. Kamila je, tak teď abych to nepopletla, všechny ty tituly. Kamila je lektorka jógy. Ano. Pak je to odbornice na zdraví panevního dna a průvodkyně hlubinou imaginací. Říkám to dobře? Jo, říkáš to dobře, Evi. Super, děkuju. Chceš k tomu, máš ještě nějaký další titul? Chceš k tomu ještě něco dodat? Ne. Myslím, že nejsou tituly tak důležité, ale opravdu jsem lektorkou teda jógy, mám samozřejmě další výcviky, jako i pilates a vlnové pohyby a podobně, ale na ta certifikace je vlastně na jógu škola pánevního dna a deep imagery, prostě ta hlubina imaginace. Já myslím, že to tam to máš hodně, konec konců ty tam pak budeš mít určitě všechny svoje spojení odkazy, takže se to můžou jakoby posluchačky i dohledat. Tento rozhovor byl teda avizovaný na 7:00, tak já ještě chvilinku počkáme něco málo po sebe, než se úplně pustíme do toho začátku, kdo se nám tady živě připojí. Pro posluchačky, co se budou dívat živě, bych chtěla říct, že můžou přímo vlastně v tom vysílání klást otázky, který se dají i zobrazit, kam člověk přímo jakoby zodpoví. Ty, co by se pak dívali ze záznamu, tak můžou samozřejmě ještě i zpětně psát. Je prostě možný se ptát na cokoliv, co s touto tematikou souvisí. A myslím si, že v tohleto je to všechno. Pokud tady budete, jo, s kým se mi tady nikdo nezobrazuje, kdokoliv se připojí, buďte tak holky moc hodný a napište nám, že jsme dobře vidět a slyšet, protože prostě je to pořád jenom technika. A i když tady s touhletou aplikací, přes kterou dneska vysílám, ten StreamYard už dělám nějakou chvilku, tak stejně úplně si nejsem nikdy jistá, jestli všechno běží, jak má. Takže budu ráda za jakýkoliv koment z vaší strany, že nás prostě vidíte, slyšíte. No a asi můžeme na to. Jo, tak jo. Tak já děkuju za pozvání, Evě, a zdravím taky vás, milé ženy, do skupiny. A opravdu bych vás ráda pozvala k tomu, abyste ty otázky kladli, abyste se nestyděli, nebo zkusili teda překročit ten případný stud, protože jsou to témata, která se nás velice hluboce dotýkají a vlastně táhne se ta linie kolikrát vlastně generačně a opravdu je dobré se na to zkusit podívat a i prokomunikovat s ostatními ženami, protože vlastně zjistíme, že na to nejsme sami. Takže to je pozvánka ode mě k dnešnímu teda rozhovoru. Kami, já tady mám první očíčko a první koment, že jsme viděny a slyšeny. Chám, že další očíčka se přijde, že jich bude víc. Jo, každopádně je to potvrzení, že teda technicky je to v pořádku, takže můžeme začít přímo s otázkami. Jo. Tak, já bych teda, Kami, chtěla, my jsme něco malinko teda řekli už na začátku, řekli jsme takový ten úvod, ale já bych chtěla, abys nám více představila sebe a hlavně tedy svoji práci, jakoby co přesně děláš, čím se zabýváš. Témat je široký, můžeš povídat, co, jak uznáš za vhodný. Takže pokud bych, co dělám, takže takové to, v čem já vidím ten smysl své práce, je opravdu to ta ženská pánev a to ženské pánevní dno, právě díky té problematice, kterou si s tím nese a neseme každá aspoň trošku. A možná bych řekla spíš, jak jsem se k tomu dostala, takže k józe jsem se dostala, když mi bylo zhruba 26 let a z ničeho nic jsem přestala prostě chodit. Jsem se nepostavila na nohy a tehdy tady byla jedna jediná jóga v Praze, kam jsem začala chodit a velmi mi teda pomohla. A byly to takové prostě malé dílky, kdy já jsem se tam i na té józe setkala, nebo po józe pak jako s takovým světlem, takže jsem pochopila, že není to tady jenom ta materia, že je spousta věcí i za. A pak moje návštěva Pamíru, když mi bylo 21, tak to uchopení toho, že ta země je opravdu živá, tak to jsem pochopila jenom tam, protože ani Alpy, ani Vysoké Tatry neměly takovou tu hloubku a tu sílu, jako opravdu cítíte z těch obrovských a vysokých hor.
Vlastně už je to část těch Himalájí. No a co se týká toho pánevního dna, tak tam jsem se dostala skrz své porody a vlastně traumata porodní, kdy ty vstupy lékařů nebyly ideální, došlo k určitým poškozením. Byla jsem nástřih klasický a pak i operace, protože jsem krvácela dovnitř, protože ze mě tahali zbytečně dřív placentu, než bylo třeba, tak se něco tam stalo a jsem operovaná ještě i na druhé straně. Takže ve své podstatě na fyzické rovině, ale i té emoční, to pro mě bylo obrovské trauma a musím říct, že na 20 let, když jsem našla tu svoji cestu, jak se tomu postavit a jak se postavit na ty své nohy a do toho svého pánevního dna, opřít se o něj a prostě do toho světa vykročit trošku jaksi napřímeně a bez těch problémů, no, protože ty problémy byly vlastně potom i v té intimní oblasti, protože se člověk tak jako bál, pořád tam byla určitá úzkost, jo, takže i vlastně co se týká těch jizev, jo, oni prostě kousali, boleli, no, byl to takový masakr. Takže já jsem dneska moc vděčná za to, s čím jsem se pak následně potkala a že jsem teda mohla jaksi těch obtíží se zbavit, opustit je, nebo oni mě. No, já bych tam asi jenom dodala, že vždycky je to, nebo velmi často se setkávám teda s tím, že nějaký vlastní prožitek, vlastní příběh, vlastní cesta, třeba i jakoby těžký příběh nějaký, což ten tvůj teda bezesporu je docela těžký, nebo prostě traumatizující, tak vlastně přivede toho člověka k té práci, protože vlastně tím, že si to prožije, zpracuje, tak potom má tomu nejlepší zkušenost to předávat dál. Léčit a pomáhat ty ostatní. No, určitě i přesně, já jsem na konci toho výcviku, co se týká teďka toho pádemního dna, teda cítila takové, to se těžko vysvětluje, ale že jako jo, to musím prostě dávat dál, to musím předávat dál, protože je to důležité pro každou ženu od 15 prostě do smrti, protože ono to má přesah. Ono totiž, když si najdeme ten prostor pán V, nejenom toho pánevního dna, za pomocí jemných pohybů a za pomocí dechu a vlastně si ho tak jako ošlapkáme, otěpkáme zevnitř, tak najednou získáváte prostě daleko větší sebejistotu a stabilitu, důvěru sama v sebe a opravdu se s tím pak lépe kráčí i do té společnosti. A když pak tato hodnota, když ji pak předáváme v těch našich rodinách, těm našim dcerám a vnučkám dál, tak pak je to taková jedna z cest, jak tu společnost prostě proměnit. Jo, dostat se prostě do té své ženské síly. Takže tak to... Já bych řekla, že to je i hodně intimní, že to je takový, jako, že ne každý se o tom třeba odvažuje mluvit, někdo se třeba stejí, takže je určitě dobře, že to otvíráš a prostě posíláš to dál a zviditelňuješ. To je určitě fajn. Jo, to určitě, no, protože i dneska se člověk setkává s tím, že je tam obrovský stud bavit se o věcech přirozených, že je spoustu pornografických záležitostí a na ty se dívají a nemají s tím problém, přitom to má obrovský dosah, ani si to uvědomujeme na naší psychiku, ale i na tu intimní stránku, jo, bohužel teda. A na druhou stranu se pak nejsme schopni bavit přes ženu možná, ale o menstruaci a o běžném sexuálním styku. Takže to je jako poznámka k tomu, bavme se, hovořme spolu a vzájemně mezi ženami, že jo. Ne, mezi muži, to nemá ani moc smysl, to jenom s tím partnerem, ale prostě my ženy jako dohromady. Takže budu ráda opravdu za vaše otázky, cokoliv vás tomu napadne. Jinak bych možná řekla, čím se jako zabývám nejvíc, nebo které ženy vlastně ke mně přicházejí nejvíc, tak jsou to ženy, které už rodily. Není to pravidlo, ale většinou. A řeší většinou, že mají třeba diastázu, že mají těch poklesy těch pánevních orgánů, a, nebo že bolí záda, protože ono to s tím souvisí. Tak to je takový hlavní, co s čím přijdou. A s tím souvisí tedy i inkontinence, nebo ty náběhy, že k tomu cítíte už, jako, že to není úplně ono. A samozřejmě s tímhle je spojena hodně i ta psychická stránka věci, protože vlastně cokoliv se stane v tomhle velmi intimním a ve velmi inervovaném prostoru, prostě to psychiku má obrovský vliv. Jo, takže pak se tady dochází někdy i k pláči a podobně, protože vlastně se něco děje a potřebuje to že nadá dohromady a teď je to líto a teď si připadá méně cená, že jo, takže opravdu ty dopady do té psychiky jsou velké. A když se na tom začne pracovat, tak prostě kruček za kručkem, jako ta žena se prostě proměňuje, takže to je pak radost vidět ty změny. Tak to mě prostě těší, no.
Takže ta jakoby oblast nebo skupina žen, která se na tebe obrací teda po porodech, si říkala? Většinou, no. Je pravda, že já jsem teda něco podobného měla po tom třetím porodu, až ne hned po tom prvním, druhým, až po tom třetím, kdy jsem měla ještě jako v pozdějším věku. Mm-hmm. Pak se to nějak teda samo srovnalo, se přiznám, ale jo, bylo to chviličku takový, jakože jsem nemohla kýchnout a tak. Jo. Nebo jsem moc smát vůbec taky, no. Asi víš, o čem mluvím. Jo. Takže bývá to po tom porodu, ale možná bych tady hnedka, když to teďka zmínila, jo, to je docela fajn, jo, vypíchala jeden takový, jako možná omyl, jeden z omylů, že vlastně ty porody jsou jaksi předvěstí a jasnou zprávu pro inkontinenci, jo, nebo tyhle ty, jo, že si jako učurneš a přitom kašli, že něco se jakoby děje, tak prosím, to opravdu není pravda. Ono to může být, ale vůbec to být nemusí. A dost často to bývá tak, že ta žena už před tím těhotenstvím k tomu měla určitý předpoklady a ten porod to už jenom jako otevřel, prostě projevilo se to právě, že potom zátěží a tak dále, jo, ale ten předpoklad je ten, že většinou vlastně ta žena už nebyla v tom správném axiálním nebo osovém tedy nastavení, už tam byl nějakým způsobem chybný postoj nebo oslabené prostě svalstvo a v tu chvilku těho zátěží toho porodu se to projevilo, jo? Protože nemusí být totiž pánevní dno vždycky jenom povolené, tak to je další jako z omylu. To jsem si myslela já, že to je vlastně jediná věc, která jako... No. Ono to, jako tam je to většinou, dejme tomu těch 60%, že když se něco děje, tak povolený, ale vlastně těch 40%, tak to bude, že to je třeba do spazma tu pánevní dno. To znamená, že se stáhne. Jo, to znamená, že to může potom vést až vlastně ke stažení pochvy, že prostě pak nejde třeba sexuální styk. A nemusí to být třeba až takhle moc, ale může to být jenom, že se ti stáhnou ty svaly uvnitř a ono to pak bolí. Najednou máš bolesti břicha, nevíš, proč tě to bolí. A to vlastně byl můj případ, že vlastně se to projevilo u mě tak, že já měla to spastické pánevní dno, ale i s tím jde právě něco dělat. Jo. Zase je to o tom uvolnit ty svaly. Někdy je třeba potřeba fyzioterapeutky, co se týká jakoby, nebo odbornice, která dělá masáž vlastně toho intimního charakteru. Takže já jsem tím třeba prošla u své fyzioterapeutky a dál samozřejmě to byla ta práce moje, co se týká toho cvičení, co se týká dechu, a energie a tak dále. Takže tím potom se to krůček pod krůčkem spravilo. No a vlastně ono to často bývá nejenom jaksi záležitostí, jak se zmínila, té fyzické roviny, že už jako byl předpoklad pro ten pokles, ale bývá to i právě po tou emoční zátěží. Jo, takže když je ta emoce příliš velká, tak se stane to a už to prostě nemůžeš unést, tak to prostě pustíš. Jo? To znamená, v tu chvilku to pánevní dno může povolit ve své podstatě i to, že už ty nemůžeš. Takže vlastně i jako trauma emoční se tím může projevit tímto způsobem na pánevním dnu. Samozřejmě i kdekoliv jinde, jo, ale když se bavíme o té intimitě a o té pánvi, tak je to tady. Ale i na druhou stranu to svalstvo, jako každé jiné, může reagovat i právě do toho stažení. Jo. Se lekne, stáhne se a vlastně to spazmo už tam potom zůstane. Tak to jsem třeba měla já, to byl můj případ. Jo. Takže tak tam je zase třeba pracovat trošičku jinak, záleží na tom. Takže tak. Ty jsi zmiňovala teda tu první skupinu, že teda po těch porodech ještě nějaká třeba další skupina, že nebo určitý věk, třeba já bych si typla, že to je potom s tím přechodem a později, protože se prostě celkově to svalstvo už povoluje, takže tam je to typický, nebo jaké další klientky, co tak nejčastěji, s jakou skupinou dalších klientek? Já mám zkušenost, jsou ženy, které nemohly otěhotnět, takže tím, že se začne velmi jemně, jako tam u těch, když chceme utěhotnět, tam je dobré opravdu, to jsou pohyby typu jako vlny. Jo, opravdu všechno je to lehoučký, není tam žádná urputnost. A oni se ladí vlastně tou svojí pozorností do prostoru pánve a s tou pánví se prostě pracuje. Řekněme cvičí, ale v uvozovkách je to velmi prostě jemné. A tím, jak se to začne rozhýbávat, velmi pomalu a jemně, tím, že tam dáváme tu svoji pozornost, takže se ladíme vlastně na tu pánev. To znamená, že když jako čistě materiálně to přeneseme, tak vlastně ten mozek propojujeme nervové spojení vlastně s tím prostorem nebo s těmi orgány a vlastně ono se to začne měnit a ty ženy otěhotní, takže takhle máme dvě miminka. Tak se zeptám úplně
blbě. No. Já bych, že v tom na tom ohledu existuje hormonální yoga, to je ono? Ne. Vůbec ne. To je úplně něco. Ne, to je úplně něco jiného. Hormonální yoga je také jedna z terapií, vlastně chodila kamarádka jedna moje, která může mimo jiný pomoct otěhotnět. Jo, tak... Jako hormonální yoga je zcela něco jiného, hormonální yoga, ale tak to bychom si pak bavili o hormonální yoga, což taky určitě můžeme. Tam já jako s tím nejsem úplně v souladu, tam je výborný, co tam teda na tom je, jsou ty vizualizace, ty jsou jako fajn. Ale jakoby po té stránce toho pohybu a toho dechu tam jako úplně mě to... Čili to, co jsi říkal před chviličkou, to je nějaká součást tvojí práce, tvojí terapie, která může pomoct úplně ještě ženám, které nerodili, naopak nemůžou otěhotnět, k tomu, aby si to podařilo nějakou přirozenou cestou. Přesně tak. Ale většinou za mnou teda chodí ženy jako už po dětech, jako, že už mají dětská a že prostě cítí potřebu se nějak vyladit, kolikrát vlastně třeba upadá i ta intimita, že po tom porodu se někdy stane, že se to tak jako odetne, ale jako nejenom prvních 9 měsíců, ale třeba pak jako díl. A tak tohle je úplně taky super, protože vlastně ta intimita se hodně zvedá. A k tomu mám takový pěkný příběh ještě ze skupiny, když jsme byli třeba v centrech a cvičili jsme ve skupince, tak tam byla jedna taková žena, která neměla problém s tím prostě otevřeně cokoliv říct a vždycky se smála. A ona řekla, Ježišmarja, já mám na to chuť na konci cvičení. A pak tam ten další týden vyprávěla, Ježiš ženský, já jsem měla ještě tím autem, ono se mnou ještě takhle drcalo. Jo? A já jsem měla tu strašnou chuť. No a ten manžel nebyl doma. Jako jo, ono to opravdu zvedá, to pak člověk zjistí, že vlastně opravdu ten mírný a měkký pohyb nás právě dostává do toho flow a do toho ženství, dostává nás prostě z těch makaček a sklapovaček a takových věcí najednou do toho plynutí a ono to tam začne. To je dobrý tip. Takže to, že i to pro tu intimitu si myslím, že je to jakoby super. Jo. No a vlastně... No. Vydej, promiň, teď jsem ti skočila. Já jsem si to měla, ještě ty jsme říkali nějaké ty mýty, že se musí pánem jít vždycky jako posilovat, protože je povolené, tak to jsme jako řekli, že teda ne, že to tak není, že prostě to může být jinak, že to jde až k tomu vaginismu, nebo může jít až k němu. A dalším takovým mýtem, ale to prosím vás bych chtěla všechny ženy varovat, protože to pořád, bohužel, to ty doktoři ještě i říkají ženám, že posilujte pánevní dno přerušováním čurání. Takže buď jste to našli někde na internetu, nebo bohužel to teda slyšeli od těch doktorů, a to je fakt blbý, protože vlastně my tím blbneme potom těm vylučovací systém toho močení a my si můžeme přivodit horší problémy, než který máme s nějakou inkontinencí. Jo? Takže jinak prostě se k té inkontinenci můžeme jaksi dopracovat, pokud ji nemáme, nebo se nám zhorší. A nebo sklouzneme do té druhé inkontinence, což je ten hyperaktivní močový měchýř, což je takový, že my zblbneme ten vylučovací systém a my už pak nevíme, jako jestli máme jít na záchod, nemáme, chce se mi, nechce se mi. Jo, prostě najednou tam přestane fungovat to propojení, jako prostě chci čůrat. Jo. A druhá věc je, že můžeme si přivodit i ty urologické potíže, protože vlastně ten ledviny a močový systém je nastavený na to, že když se mi chce, tak má mít. Takže každý urolog, jako doktor urolog, vám řekne, když se vám chce na záchod, prostě běžte. Jo, nezadržujte prostě čurání. Takže tam je takový rozpor, takže to bych jako chtěla vypíchnout jako jeden z hlavních takových nebezpečných teda mýtů, co se týká toho pádevního. Kamču, my jsme tady ve skupině zdravého životního stylu. Tak mě napadá jedna otázka. Já jako mám tam k tomu nějaký názor, ale co si myslíš ty, teda přes tu svoji práci, jestli nějak souvisí třeba nadváha, nebo i velká obezita, velké množství tuku, má to nějaký vliv podle tebe na zdraví pánevního dna? Jako zcela rozhodně, ta nadváha to je problém vlastně pro celé tělo, že to je zátěž pro srdce, pro klouby, pro všechno, tak to asi víme. Ale vlastně tím, že ten tuk jaksi nemám jenom na stehnech a nebo na pažích, ale vlastně nejenom na břiše, ale máme ho i uvnitř těch, toho břicha, vlastně ten vnitřní tuk a vlastně to potom opravdu tíží a zatěžuje. Jakákoliv váha, která máme tady, nám tíží na to dno. Vlastně, když si to představíte, tak spodek té pánve, to mezinuží, je vlastně opravdu dnem. A to dno musí všechno to, co je nad tím, nést, takže nám nese ten močový měchýř,
tou náplní. Nese nám dělohu a miminko, když tam máme. Nese nám ty třeba se svým obsahem a tak dále. Na to je to všechno stavěno, že to pánevní dno by mělo být krásně jakoby pružné a všechno odpružit, ty naše kroky, ten náš běh, jo, ty naše, když si pochopsám, tak by to všechno mělo to pánevní dno v klidu jako udržet. Jo? Mm-hmm. Samozřejmě s dalšími návaznými svaly toho hlubokého stabilizačního systému, ale víceméně, jak my mu dáme ještě tu zátěž, na kterou není teda zvyklý a nemáme ji teda jenom 9 měsíců a jsou tam obalené i ty orgány, tak to vlastně taková váha pro to dno, že vlastně to opravdu s tím souvisí, že pak dochází k tomu povolení, protože ono už to nemůže. To je to, co jsme si říkali, už to nemůžu uníst, jo. Tak to prostě no. Tak ono toho nese sama o sobě už tak dost, že jo? Právě, že už toho má hodně. A ještě tohoto k tomu, tak to je jakoby masakr. Takže v tomhle případě určitě, jo, a navíc jasně i ta silnější žena kolikrát jako hůř cítí. Jo, vnímá, protože jak je tam prostě té hmoty víc, tak jako se k tomu i hůř dostává, protože víc vnímá to, co má okolo a může s tím být třeba i spokojená. To já neříkám, že s tím má mít psychický problém, ale jde o to vnímání té tělesnosti, jo, toho těla a toho těch jemných pohybů, ke kterým já je potom ty ženy vedu, tak aby cítili, tak s tím někdy potom je, může být, říkám, nemusí, může s tím být jakoby problém, když tam je toho tuku prostě příliš. Takže určitě pár kilo dolů, ženy, ať si odlehčíte pánevnímu dnu. Já to říkám pořád. No, je to super. To je to hodně provázané. No. Je to všechno provázané, jako dohromady, že jo. Zdraví vůbec je tak komplexní záležitost prostě, že jako jedna věc souvisí se vším a to tělo je prostě úžasný systém, kde prostě je to všechno propojené a dokonal prostě vymýšlený. No. Se o ní staráme. Tak víte, ty kostičky, vlastně ta strava, vlastně to záleží pak zase ty játra a všechno, celý ten koloběh, že jo, taky ten pohyb je zase u mě horší, takže ono se to tak jako krásně doplňuje, takže jako já jsem ráda vlastně, že my s Evičkou si to můžeme tak jako by doplnit, protože opravdu to zdraví je velký bucket takový. Holky, já vám k tomu jenom teda dopovím. Teďka určitě na chvilinku přeruším. Vidím tady už pár teda sledujících, trošičku už nám tady přišli postupně. Jestli se chcete něco zeptat, co se koukáte živě teďko, tak se ptejte klidně i v průběhu. Jo? Nemusíte čekat až na konec, že jako bude tam nějaký ještě prostor, ale jestli někoho přímo něco zajímá, nebo nám máte každá nějaký, třeba máte i nějaký svůj konkrétní problém, pokud teda si chcete vyjít na světlo, tak určitě teď máte prostor, prostě ta možnost tady je, abyste věděli. Jo? Tak Kami, já se chci zeptat ještě na jednu věc. Jestli máš nějaký hezký příběh, nějaký krásný příběh jakoby uzdravení, vyléčení, nebo hezkou referenci, nebo jako nějakou pěknou zpětnou vazbu od klientky, něco, s čím by se chtěla pochlubit, protože to je to nejvíc vlastně, že vždycky, když se nám podaří někomu opravdu pomoct, tak to strašně potěší. Jednak jsou to ty dvě miminka. Jo, to už se říkala. Který přišli teda po tom cvičení, jako docela asi do půl roka. A jednak to bylo vlastně, že ta žena, to byla ještě žena, která nerodila, a ona měla právě ten hyperaktivní močový měchýř. To znamená to, že ona prostě nedošla na ten záchod. Nebylo to, že kašleš, kýcháš, jo, ale takový to, že to bylo divný. A ono, tam jsme museli propojit právě jednak ten pohyb, toto cvičení, ale zároveň i tu mysl, že ona se pak začala jako domlouvat, povídat si s tím močovým měchýřem. Jo? Takže ono se to možná zní zvláštně, ale opravdu se vyladit na něj a říct, hele, pojď, vydržíme to spolu. Už to máme jenom kousek, 5 metrů domů, dojdeme prostě na ten záchod, zvládneme to. Jo? Takže ona opravdu se s ním začala komunikovat, ale oni to fakt zvládli. A tím, že cvičila, a tím, že tam dala i tu hlavu, tu psychiku, to napojení se na ten prostor pánevní, tak vlastně to bylo v pohodě. A pak úplně v pohodě mohla odnosit i miminko, a aniž by teda měla tyhle potíže. Jo, takže to bylo super, tak to mám takovou radost tohle. No a pak jsou to třeba jizvy, ženy v mezinoží, právě jak jsme často rozstřihané a podobně. A ty jizvy opravdu můžou dlouho jaksi kousat, bolet nás a podobně. A víceméně, aspoň mě se špatně masíruje nějak mezi nohama, člověk se tak skroutí. Vždycky je lepší, když nás buď masíruje někdo jiný, pokud máme teda někoho, kdy se můžeme uvolnit a vlastně dochází k masáži těch jizev,
které potřebujeme hezky rozmasírovat, aby právě změkly, aby měly tu dobrou strukturu. A nebo právě tím cvičením, protože my jak tam cvičíme s těmi jednotlivými vrstvami toho pánevního dna, tak se to tam začíná prostě pohybovat. Jo? A jak začneme tenhle ten malý pohyb, no tak tím to aktivujeme, natahujeme, se to zkracuje, jo, a vlastně ty jizvy mění tu svoji kvalitu z té horší do té lepší, takže to mám tak jednu klientku, myslím, že ve skupině u sebe mi tam napsala, že mám souborek, že tam je nějaké její vyjádření, že právě ty jizvy úplně jako, že měla ošklivý a po 20 letech prostě ta jizva je v pohodě, nic jí nebolí, a tak. A to musím říct i sama, já tím, jak jsem tam měla to zjizvení jako a opravdu bolesti, já o nich nevím. O těch jizvách. A začala jsem až po těch 20 letech, tudíž zase poznámka k tomu, aby jsme se nevzdávali, jako že už je to dávno, že to nejde. Prostě jde to. Jako jo. Takže a kolikrát jsou to úplně jednoduché věci, jako třeba skrz overbol, který máme skoro každá doma, tak po overbolu a funguje to. No. Takže taková... Nebo tak bolesti zad, rozumíš, bolesti zad mizí, mění se tyhle ty věci, protože jak pracuju jednak s tím jemným pohybem, tak pracuju i se sílou, ale se sílou těch svalů v tahu, takže u mě neočekávejte nikdy žádné sklapovačky, žádné takovéhle silové cviky, takového toho běžného typu. Jo, takže my ten kor musíme posilovat tím způsobem, že ty svaly toho břicha natahujeme. Protože obzvlášť třeba, když si představíme ta diastáza, že ten rozestup těch přímých břišních svalů, tak my to potřebujeme stáhnout dohromady. My to nepotřebujeme rozklebit tím, že tam začneme dělat sklapovačky. Ale na to, abychom získali tu sílu v té délce, tak se musíme naučit dobře dýchat. Takže naučit se bráničnímu dýchání, to s tím prostě souvisí. A zároveň umět prostě zpevnit to tělo právě v tom tahu. No a to třeba yoga, tomu se yoga třeba běžně nevěnuje. Jo, takže to vlastně jsou jakoby další metody, které já tak jako implikuju do sebe nebo dávám ty prostě dohromady. Tak ono se to možná i vyvíjí, že čím díl vlastně tu práci děláš, tak třeba zkoušíš nějaký nový zase možnosti nebo se dozvíš o nějaké nové technice. No ono to má totiž takovou jako logiku. Některé ty cvičení se totiž prezentují jako úplně super a mají teda hezké PR, ale úplně teda bych je třeba osobně nevolila. Protože je vždycky důležité vědět, jak si tu mechaniku, jak to funguje, jak funguje tělo. A když pochopíte, jak funguje tělo, že to je jako struna ty svaly od někud někam a že když s tím budu dělat něco jinak, tak prostě to nebude fungovat jako dobře. Můžete se tím zlepšit svoje potíže, ale taky nemusíte a často se potom i zhorší. Takže proto je kolem toho takových zmatků, že vlastně někomu to pomůže, někomu ne. I chybné cvičení, protože žena se třeba začne jenom prostě hýbat a najednou pánevní dno naskočí a super, takže to se taky funguje. Ale pokud už jsou to ty horší stavy, anebo se to nelepší, ten váš stav, nebo zhorší, tak je třeba prostě vyhledat někoho, kdo ví, jak funguje ta mechanika toho těla. Jo, takže není jedno, jakoby, kolikrát se lidi ptají, nebo ženy ptají, jaká metoda, ale ono možná u některých metod můžeme říct, že ne, a nebo některé cviky, že ne, ale ono je důležité o tom, jak. Tedy jak. Jak dýchám a jak budu zvedat nohu. A zdánlivě z dálky to může vypadat úplně stejně, nepoznáte rozdíl. Ale v tom provedení je důležité to navedení tím lektorem, vlastně jakým způsobem to máte udělat. A to je to gro, to je to podstatné. A vaše pozornost. Je to taky cvičení vlastně, jo? Člověk by tomu opravdu měl by cvičit s někým obecně, kdo tomu rozumí, kdo prostě má nějaký znalosti o té fyziologii a tak dále, nebo spíš o tom, o té stavbě toho těla a prostě ví, co dělat, že špatně provedený pohyb, prostě může to cvičení úplně prostě, já to vím jako když chodím s trenérkou, že jo. Jinak se nastavím a už ten pohyb je úplně o něčem jiném prostě, takže je to určitě kor v tomhletom ohledu velice důležitý, jo. Jasně. Ono stačí se postavit ke zdi, když bych vás navedla postavit se ke zdi a co tam máte dělat a za chvilku z nás teče pot, protože vlastně nám začne být až špatně kolikrát, protože se to všechno začne jakoby natahovat, protahovat a protože máme všichni něco, že jo, nejsem výjimka, ale je třeba s tím tak pořád něco dělat a pracovat na tom. No a možná bych ještě chtěla říct, že některé ženy třeba vůbec nemají žádné potíže, a tak si řeknete, proč bych se tomu měla vlastně věnovat, že? Jako já mám pánevní dno cajk,
nemám interferenci. Nicméně ženy, ono, když si vezmete trup, že jo, to máte od té spodku pánve až po ten krk, tak ono je to opravdu dnem a to pánevní dno, jak je součástí celého toho hlubokého stabilizačního systému, tak ono to souvisí i s naším právě jaksi napříjmením a s tím, že nás nebolí záda a s tím, že prostě nemáme pak vyvalené břicho. A teď myslím tu břišní stěnu, nemyslím ty polštářky, co tam máme třeba navíc, ale teď myslím opravdu tu břišní svalovou stěnu. Jo? Takže už jenom proto, abych nás nebolela záda, a uměli jsme se dobře narovnat a vydržet, sedět prostě rovně a chodit správně, tak proto je důležité pánevní dno. Že on je takovým převodníkem totiž pohybu mezi naším trupem a mezi našima nohama. Tak jo, Kamčo, já moc děkuju. Hezky se s tebou povídá, čas hrozně ubíhá. Už jsme tady nezastali to ale půl hodinky. Já ti dám asi na závěr poslední otázku. Ještě se tam podívám, že nejsem si 100% jistá, jak jsem říkala na začátku, že nevím úplně, jako ty aplikace někdy jsou silnější než já. Myslím, že žádný komentář kromě toho prvního nezobrazuje. Já se pro jistotu, protože se nechci přepínat na notebooku, tak se pro jistotu podívám přímo do skupiny. Jo, a podívám se na mobilu, abych, takže proto odhlídnu, teda teď to bude vypadat, že koukám někam jinam a prokrastinuju. Jestli tady náhodou něco nemáme, ale je tady jenom odvěrky, teda to byl ten první, že nás vidí. Tak, takže vypadá to, že ne. Když tak by se pak v případě zobrazuje ještě na konci, nebo prostě, až se někdo bude dívat, ještě potom zpětně z toho záznamu. Tak každopádně můžu pozvat ženy k tomu, že až ti napíšou otázky k tvému vysílání a do té skupiny, tak je můžu nějak zodpovědět otázka, jenom se domluvíme, jakým způsobem to můžeme provést, buď písemně, nebo se můžeme sejít na 50 minut a zodpovědět otázky. Hele, tam je možný určitě, budu po skončení tohle vysílání, tam budou odkazy vlastně na tvoji práci, kontakty, můžou napsat přímo, kdyby chtěli, tak přímo do skupiny, samozřejmě většinou jsou tyhle věci asi intimnější, tak klidně vlastně můžu kontaktovat přímo tebe, pokud byste nechtěli jít ven. A já ti dám teda poslední otázku, vlastně jakoby na co by si chtěla, to zní jako kdybys byla herečka nebo něco, na co by si chtěla svoje ženy pozvat, jestli máš nějaký třeba nový program, nebo nějaký, co všechno vlastně děláš, jakoby do čeho se můžou přihlásit, něco prostě ohledně toho, co konkrétně s tebou lze absolvovat. Tak, teď jsem se vymáčkla. Milé, vzhledem k tomu, že právě je to intimní a ne každá prostě jsme schopná a ochotná vlastně se jaksi psát na facebookové skupiny nebo tady se ptát, tak je možné se mnou mít 20-minutovou konzultaci zdarma. Takže přes můj web se můžete přihlásit a můžeme těch 20 minut prostě věnovat tomu, co se chcete zeptat. Takže to je pozvánka jedna za mě. A druhá pozvánka je zatím zdarma, v pondělí od 8 cvičím online, takže je možný se přidat a prostě podívat se. Samozřejmě důležité je potom pracovat třeba nejdřív aspoň hodinku, dvě pospolu, než se zapojíte třeba do celkové skupiny, abyste pochopili, jakým způsobem ten pohyb vést. A ty ženy, které už to znají, tak jim stačí můj hlas a moje navedení, nepotřebují mě vidět, ale samozřejmě chápu, že když je tam někdo poprvé, tak to není úplně snadné jako to pojmout, co vlastně mám kolikrát na mysli. Nicméně je možnost se přidat každé pondělí, takže zase přes normálně můj web. Takže tak. Takže to je to zdarma, co jako nabízím. Jinak pracuji především individuálně, tak ty ženy prostě si za mnou dojedou. Většinou tady stráví hodinu a půl, dvě až tři podle toho, odkud ženy jsou. A jsou to všechna ta témata, která si dneska zmínili, takže to ta individuální práce. A někdy se stane, že vnímáme, že je dobré se vydat na tu hlubinnou imaginaci, takže i tam občas se někdy stane, že to jakoby sklouzne, ale to je prostě vždycky na dohodě, co se bude prostě odehrávat, jo, jestli tak nebo tak. Většinou tohle to řeším přes ten pohyb, jo, a přes to nastavování těla a podobně. A jinak cvičím jako ve skupině, zatím v malé skupince, přes to léto tady u mě doma, což je okres Kladno, takže kdo jste, jako jedou za mnou ženy třeba i 70 kilometrů, nebo i já jsem jezdila, pokud teda chceme pracovat jako individuálně, samozřejmě pravidelně do skupinky to nejde, to je daleko, ale prostě
Mám tady i skupinové cvičení a od září se vracím zase do centra v Kralupech, pokud to teda zase nezavřou. Jo, takže pozvánka je takhle, můžeme pracovat samozřejmě i online, kdy si nastavíte dobře kameru, abych na vás jako dobře viděla, abych jsme zabrali celou tu postavu. A takže tak, takže online je možný taky pracovat individuálně. Pokud jste někdo hodně daleko. Jak jsem říkala, jo, všechny ty možnosti, ty tam samozřejmě potom napíšeš, protože je to lepší. Máme tady tam ještě jednu otázku, je tady takhle zkusím dát přes tu obrazovku. Jo, jo, jo. Ptá se Dana Beranová. Můžete nám říct nějaký základní jednoduchý cvik, kterým si zlepšíme panevní dno? A já bych se ještě paní zeptala, jestli teda myslí na v jakém směru, jakože na povolené panevní dno. Tak nevím, jestli takhle úplně rychle to bude reagovat, to nevím. Jestli tam jste a slyšíte nás, tak ještě napište jakoby upřesnění, co přesně tím myslíte. Dá se to říct nějak jako obecně, nebo záleží opravdu na tom konkrétním? Ano, píše ano, paní, už tady vidím. Jo, takže povolno, jasně. Aha. Tak takhle ono, já tam asi teďka nebudu úplně dobře vidět, tak já se to zkusím popsat. Když tak, Evi, jestli můžeš schodit ten... Na té obrazovce jo, děkuju. Ono mi není vidět na nohy, jo, ale můžem si, protože spousta žen právě nemůže sedět právě na zemi kvůli kolenům a podobně. Takže velmi často začínáme na židli, takže je dobré si sednout na židli, na kraj židle, na okraj židle a spustit nohy tak, abyste měli všude pravé úhly. Pravý úhel, to znamená, představíme si, já vám to ukážu okne na rukách, že i ta stehna budou vůči sobě vodorovně a nebudeme mít kolena ani od sebe, ani cudně k sobě. Prostě kolejnice. Jo? Zkoukneme si, abychom měli i kolmici kolenokotník, jo, aby tam byla kolmice, a chodidla, abychom měli taky uložený vodorovně vůči sobě, jako kdyby byly na kolejnicích. A pojďte si, můžeme si vyzkoušet rovnou teď hned, pokud chcete, když sedíme na té židli. Říkám, já se ho zkusím teda poklopit maličko, sedím se dá na podsedáku, ale abyste mi viděli trošku aspoň na pánev. Jo, takže sednout si vlastně na kraj té židle a prvně, co zkusíme, jsme opřené o ty chodidla. A prvně vůbec zkusíme, ale jemně, není to stáhnout a prohnout. Zkusme jenom jemně se pohoupat tou pánví, ten předozadní pohyb, úplně lehonce. A vy cítíte na té židli, že se houpete přes ty kosti, které tlačí, jo? Přes ty sedací hrboly. Myslíš přes ty sedací, přesně. Přes sedací hrboly. A pojďme tu na... Co? Netlačí mě. No, to netlačí, ale taky člověk netlačí. A je to zajímavý. Jsem neměla dobře cvičit. A pojďme tu pánve, tak, že vlastně překlopíme lehce dopředu. Není to o tom, že se prohnete více v bedrech, to není. Ale uvědomit si to, že tam nejsme v té flexi, že tam nejsme takhle kulaté, ale tu pán vyneseme tak, že tam zůstane ta hezká bederní lordóza. Není tohle už je moc, jo, to je přehnaný. Takže prostě taková pěkná ta přirozená a usadíme se tak, že cítíte, že se vám prodloužila ta břišní stěna a jste opřený o ta chodidla. Jo? A to je základní, musíme se nejdřív dobře nastavit, abychom vůbec mohli dál s něčím pracovat. Jo? Tak super, takže už sedíme. Já jdu zase kousek dál. Já vím, že ty nohy mám od sebe, ale my si představíme, že je máme vodorovně. Já si tu jednu nohu teda zkusím dát takhle vodorovně. Možná, aby to vypadalo jako, že sedím na židli. Jo? A ruku si dáme z boku toho stehna. Pořád máme dobře nastavenou pánev, páteř je krásně vynesená směrem vzhůru. A teď velmi jemně začneme tlačit tou nohou proti té ruce. Ale ten pohyb je vyloženě úplně pomaličký. Takže to bude nadechuju, tlačím do té ruky a s výdechem pomalu povoluju. Nicméně si všimněte, že ten pohyb vůbec nevidíte, protože on se taky neděje viditelně. On se děje uvnitř té břišní stěně, která v tu chviličku, když já velmi pomalu po celou dobu svého nádechu zapojuju tu nohu směrem proti té dlani, tak se mi zpevní břicho. Mám ho zcela pevný. Když to povolím, tak ho mám měkký.
Jo? Takže si můžeme osahat to břicho, zase posadíme se a ono už, když jenom se dobře posadíte, tak ta břišní stěna se pěkně zpevní a půjdeme znova pomaličku, nespěchej, čelist je volná, ramena jsou volná, je to takový sice síla, ale měkký pohyb. Skončíš s nádechem a s výdechem pomaličku, pomaličku ten tlak povoluješ. A samozřejmě zpět na jednu stranu, pět na druhou. Jo, takže jsou to takové, třeba konkrétně tohle je izometrický cvik, to znamená, že se tam neskracují ty vlákna, prostě jsou, zachovávají stále stejnou délku. Jo, a vy začnete, při tom pohybu je fajn, když začnete si pozorovat, jak se zapojuje břicho, jak se zapojují záda. A když to už jako vnímáte, protože totiž my jsme velmi často odpojení od svého těla, vůbec nevíme, jako, co se v tom těle děje, tak potom tu pozornost jako vnožte do toho mezinoží a zkuste pozorovat, co se děje, když pracujete s tou nohou, s tím tlakem, co se děje v tom svalstvu mezi nohama. Jo? Takže to je pozvánka k tomu pozorování sama sebe a začít si uvědomovat to dění svého těla. Takže to je ten jeden cvik. Jednoduchý, na židli. Stačí takhle, tak moc děkuju. Ale ty jsi říkala, že máš vlastně, nejenom, že máš tu 20-minutovou konzultaci, ale že máš i to cvičení teďko zdarma. Jo. Je to tak, že jo? Takže možný klidně, pokud... Jo, Dana píše, děkuju, hned to zkouším. Pokud i víc třeba, nejenom tady Dana, ale víc prostě posluchaček bude chtít si to prostě vyzkoušet, jestli to třeba vůbec sedí, nebo to tak můžu prostě přijít k tobě na web a děláš to online, že jo? Pochopila jsem to správně. To je všechno online, takže ty věci zdarma jsou online, ta 20-minutovka zdarma i ta hodina zdarma je online. Takže můžu vyzkoušet. Vám, abyste mě třeba poznali, nebo abysme si trošičku něco řekli, zdali třeba spolu chceme spolupracovat, nebo vám stačí těch 20 minut, jo, takže můžu vás taky pozvat sobě do skupiny facebookový, což je Plánevní dno v souvislostech, a protože ono to má všechno širší jakoby aspekty až do dějin a geometrie, takže ono to je jako velmi široké téma. Já nekončím prostě jenom u cvičení, jo, já to mám všechno z větší šířky. Ale pokud vás zajímá to vaše dno a vaše nastavení, tak se mě můžete ozvat. Super. Kamako, já ti moc děkuju. V podstatě teď se rozloučíme teda s našimi posluchači. To znamená, děkuju všem, co jste se dívali živě. Děkuju za pozornost. Ty, co se budete dívat v záznamu, tak to samé, co platilo pro živý vysílání, klidně ještě pište, ptejte se, kam ty budeš ještě nějakou dobu teda, pěďme tomu, nevím. Oni by tě označili. Když budete mít nějaký dotaz, tak určitě Kabulu označte, aby prostě věděla, že se něco ptáte, ale když tak třeba den, dva, zkus ještě mrknout občas ze skupiny, co se děje, jestli se pod tím rozhovorem ještě něco děje, jestli budou třeba nějaké další dotazy. A určitě potom, až ten rozhovor skončí, tak, jak už jsem řekla několikrát, tak prostě napiš všechno, co uznáš za vhodný, jak nejlépe, kde, co tě kontaktovat. Jo? Tak jo, tak děkuju moc, děkuju všem, co jste poslouchali, přeju krásný večer a loučím se s váma. Takže mějte se krásně, milé ženy, a nashledanou a ahoj.